aj ja. Pořádně přitlač, však je to stará podlaha. Nech ty si kudrhnout, jen aby se tady Vášovi dobře dýchalo. Abychom tu byli šťastní, uděláme z toho nový svět. I tu podlahu vyměníme. První soustavně nežije. Všechno to jaksi strne. Bude dobré otevřít okno. No ano, ovšem. Nádherná vyhlídka. Prsvěžné matky. K tomu všemu jsem úžasně přilnul. Někdy se mi zdá, že je to živé. Je dobré, kolego, si vytvořit oduševnělé prostředí. Například toto je Duma starší. No ovšem, to je skvostný portrét. A toto například Čelakovský. No ovšem, ovšem. Rádio jsem onehdá našel v popelnici. Zvláštní, co? Pardon, nestůjte, kolego, a posaďte se, ať vaše kostra nyní, jak bych tak vědecky řekl, tak, ale tak. Ne, děkuji, však já zase půjdu. Všichni jdeme na cestu dalekou, předalekou, ať už nemocí, či zločinem. Toto je mé nejzamilovanější křeslo, kolego. Sedávám v něm nejraději v zimě. Ale jen zůstaňte sedět, však máme teprve podzim. Přismu si je dáme ke kamnu a vezmu nějakou dobrou ženu. Dobrou ženu. Vy jste si vlastně přišel pro tu vzácnou knihu, víte. Děkuji, kolego, že jste mi pomohl v návrhu. Já nespěchám, mistře. No právě, musíte si co nejzevrubněji vlojit zvláště oddíl rostlinnosti.
Je úžasně zábavná. Spolu s ostatními knihami se mi onehda přestěhoval k půdě. Bojíte se hlavně? Tož tak, ani ne. Ale dovolíte, abych si zapálil doutník? Ale jen se poslušen. Já sice kouření nesnáším, ale takový kus cigarety, který tvoří vlastně drobné částečky popela, docela dobře. Popelní provosti máte tam, kolego. Děkuji. Doufám, že ji nerozbijete. Jeli bombuch, ty kolego. Děkuji. Neděkujte tak moc za tak málo. Co kdyby byly otrávené? A potom darovat někomu buchtu, to není žádná velká oběť. Velká. Spěcháte? Ano, však nikoli. Mám dnes spoustu volného času, mistře. Mistře, s promiňutím, dokonale inteligentní. Zralý přímo na zápisky. Ale jděte, kachličku, proto jsem vás sem nezval. Váš Helman, vaše nezřízené nadšení, no, to budí přímo úctu. Jo. To víte, v tom prostředí se prostě člověk cítí. Začínám být nadšen, však co generací as. V tomto několik set let starém pokoji spřádalo své sny. Například, patolili se tu děti. Možná se sem plížil i milec. Další, čistý, neposkvrněný, posvěcený časem, stojí tu nehnutě tento dům na povrchu země. Ale dosti poezie. Už tu budu dobrých 20 let. Celých 20 let, kolego, celých 20 let, celých 631 milionů, 152 tisíc, staří, to je úspěch, co? No a co my starší mládenci můžeme ještě chtít? No vy, ještě mnohé. Vy například, vy se ještě oženíte. Já? No vidím, mám to na očích. Horší je, chodí-li po světě smutná dívka. A většinou to bývá hodná, nadaná dívka. No nemusíme chodit daleko. Volno. A stáza, pardon, Svatava, vítejte, Svatavo, vítejte. Dobrý den. Nezlobte se, ale zapomněla jsem tady přijít práh. To jsem si všiml. Výborně, však na vás již čekáme. Toto je můj přítel, kolega Tichý, nadaný filatelista. A toto srdečná stáza Outichová, dcera vzácné paní Britné. Jsme tu všichni jedna rodina, opina. Těší mě. Ale jak vidím, srdečná Svatava za ty 3 měsíce, co jsem. Skvělá mládla! Ale pane Půrke! Totiž ještě víc a víc o mládla je čím dál tím mladší a mladší. Tak její maminka, paní Outichová, vdova po strojvůdci, to je zácná žena. Nuž. A já se nyní vypravím svoutnickou holí nahoru k temné půdě. Děti! A snesu knihu Koperko, nejlepšího a nejvýznamnějšího přítele člověka. A já vás mistře doprovodím, aspoň se to tady slunce uvolní. Ale paní zdání, z půdy věru nemám strach, aniž vím,
že tam bude číhat ozbrojený vrah. Pojď, snad se ještě zvedáme, děti. Snad ty sápci, tak. Vrátím se za 28 vteřin a žádné hlouposti, vy starý kanče. Krásný, klidný pokoj. Prosím. Krásný, klidný pokoj. Je u vás velice spokojen, myslím pan Burke. Nevíme. Já sám bych byl šťastný, kdybych mohl jen vegetovat v takovém zkrátka od hodiny. Prosím. Ale nic, já jen říkám krásný klidný pokoj. Aha, jak vidím, skvěle jste se zblížili, děti. Což tak, ovšem. Čak, kolega tichý, byl od jak živa znamenitý společník, co? Jste ovšem. Ale, stázo, vy jste vám zase ovládla. Ty šlázy, a jaké krásné nové zuby jste si pořídili. Tože? To říkáte, kolego? Zlatý starožitný unikát. Ale děte. Já myslím také, díha mistře. Však svým způsobem převyšuje samotného Jan. Ale je trochu stručnější. Není v ní takřka nic, ale je úžasně cená. Jejího autora jsem celkem slušně zvolil. Škoda, že tak zapadlo. Tak nashledanou, pánové. Tak večer, stázo, večer. Sadím se, že opět to něco mladší. Zkrátka už nemožně mladá, infantilní. Mladeš, přístup, no. Ach, ty žlázy, já se z vás na pominu. Doma, jsem zas doma. Pane Burke, vy jste byl, vy si se mě střílíte. Já? Milá. Taková kráva, pasoucí se podvečer na louce, zatímco západ dohasíná v dálce, by nebyla špatná umělecká krajinka mezi oběma portréty. Co říkáte, kolego? Ach tak, no ovšem, my lidé musíme svět neustále krášet a nesmíme se přitom ohlížet na nic. Spěcháte. Ano, že? Máte spoustu volného času. Vy jste mistře s prominutím dokonale inteligentní. Zrali přímo na zápisky. Ale jděte, Karlíčku, proto jsem vás sem nezval. Váš talent, vaše nezřízené nadšení, no to budí přímo úctu. Vy byste chtěl hudit úctu? Ha! To poleďme směšným staříkům. Jsem prostě zase doma. Ano, jste moudrý, jste laskavý, jste vřelý, jste trpělivý, jste dobře přímo provedlý. Hlavně prostým, neberte mi to vyprasláští zrovnějí. Já. Ale čáta, vy intelektuální dětino, jsem pouhý vědec amatér. Něco jako býval věte. Neboť hledíte. Všichni bychom měli hledat dobro v sobě, abychom je poznali a druhé přesvědčili.
ve skvělý nás by měla neustále klipět a kulovat touha, touha po rozdání. Tu cítím, té bezmezně věří, no to je mi líto, bez kterého bych snad nemohl žít. Rozumíte, žít nejenom vegetovat. No ano, ovšem, vegetovat. Neboť pamatujte si, že lidé vegetují poezii a dobro člověku, nikoli carpe diem. Ano, ovšem, ovšem. Neboť krajinou luna věčně rozlévá svůj stříbrný jas. Můj pokoj je věčný, vesmír je věčný. Já jsem svým způsobem věčný. Je milá, že? No, milá, nadaná, po stránce tvorové, také pozoruhodně zajímavá, krásná, až monumentálně gotická. Ovšem, okatá, dobrosrdečná ovce. Ano, ovšem, ovšem. Jedinečná, temperamentní, barokní. Ano, ovšem, že jste pysl, je to děvka, je to žádlo. Židle, nemusíte se mnou pravidelně souhlasit, Aničku. Ovšem, ale mistře, snad by mohla nosit jiný účes. Nepozoruji na jim účesný zvrážlivého. Naopak, imponuje mi tak trocha tradice. Doba obrozenecká. No ale to mě také, to mě také. Když pomyslíme na to, že nekouří, nepije, nekrade. A ačkoliv už bylo žávě víc než 40, dosud není dána. Starý fakt to není zajímavý přírodní úkaz. Konstatují, že jsme se prohlodali k jádru věci. To mě ovšem na nejvíc připadluje. Na to zdaleka nevypadá. Naopak. Chudák. To je ale hrozný osud. To ale strašně. Dělejme něco. Probuďme se. Vždyť je tu člověk, který bije hlavou do zdi. Což pak to půjde takhle věčně dát? No rozumím vám. Rozumím vám. Je zapotřebí obětavosti. Básnicky vyjádřeno střívivého světla v hlubi noci ve zvěst. Dobře? Tak, tak, tak. Jsme slepí a přitom se domníváme, že vidíme. No ano, příteli, je třeba vidět semknuté zástupy, jak pochodují pod tlakem mravní síly k oltáři obětnímu. Ne, ne, ne. My jsme na to příliš zlí. My jsme na to příliš zbabělí. No tak, tak, tak. Překvapuje mne, jak jste rizí, kolego. A když pomyslím na to, jak pěkný máte klub. Rádo jste byl pryč. A byt? Je na snadě vykřiknout. Aj ta dívka. Dívka. S vámi bude šťastná. Ale mistře. Kolego. Vykupiteli, tak náhlý obraty k vás nečeká ani ve snu. Tichý, tichilku, ty lupiči srdcí. Chceš, pak sám co? Já ti glacku snad sami radosti narazím plovo. Já tě zmalu, ty prdobníku, zlatu tě smyslná. Ale mistře, já už musím jít. Zdá zase vrátit, co nevidět, ty hulváte. Aj, to bude mít radost. Říte mu srdeční pozdrav, ať nepřestane věřit, ať nepřestane doufat. Mistře, vy mě řešíte. Řeští, ty jsou tady peře, já to snad nestíhnu. Řeští. To já překvapím. Vítejte, vítejte, zlázu, zdrav. Radujete se zbytečně.
dostane bolení a já to s ním myslel tak dobře. Ach, kolego, až budeš stár, ochuzeno to nejvzácnější, přeji ti, aby žitím tvém nebylo tolik ochrosti a prázdnoty, jako bývá. Člověk má odpor. Má kolem sebe malý čarovný svět. Přece všechno jak si šedé. Mohu dál. Všiml jsem si, že ten pán odchází. Nesu ještě nějaký buchty. Máte ruce. Tak si ještě pochutnej. Ale co jsem tu nebyl, tolik se toho změnilo. No, což pak potom, změna přijde vždycky. 20 let v takový barabizně. Kdo pak by to vydržel? Já bych neměnil, však to tady jak se patří s velemí, paní Bytná. Ale to nemusíte, to nemusíte. Za 10 let nechám slavnostně postřídit kamna a vraním střídit. Pak všechno zde zazáří krásou, paní Bytná, jelikož za 10 let to budu dohromady. Už 30 stříbrných let, aj to bude výročí. Ale, no tak, hlavu zhůru, však i vy se toho možná dožijete. Jelikož dlouhý věk, jediná naděje, penzionované lidstvo. Když my jsme si na vás už tak zvykli. Vám si neodvyknete. Když my vás tak neradi budeme ztrácet. To je ještě daleko. No to je pravda. Až tak v zimě, že jo? Nebo na jaře? Už je, když lékaři mě gratulovali k mému zdraví. Bože, s kým jste to mluvila? Vždyť já se cítím tak zrád. Jako horal, jako drvoště. Bože, kde je spravedlnost? Bože, kde? Tyhle ruce! A už je dlouho spírali první třídě násadku. Ne, nic jsem nedokázal, nic neužil, ale já to napevně nechám. Ty zlá bloskonosa, sadíc! Zadržte, pan Burke! Znám soustras žijících očí ke kandidátům na věčnost. Neodhodnil zročí nikdy! Bože můj, pan Vítá. Pane Burke, jde o zlatá vůl. No tak, to ještě horší. Neboj, děvčo, já jsem mu tak přál, ženichy scháněl, inzeráty sledoval. Spatavá. Paní Bytná, hlavu zhůru. Paní Bytná, hlavu zhůru. Říkáte, že svatavá. Svatavá si udělala. Znám. Radosti zasloužená. Chodila po této zemi dobrá. A my všichni věděli, jaké zasluhuje štěstí. Stalo se. My všichni nabízeli to nejlepší z nás, abychom jí pomohli. Pomohli, paní Bytná. Paní Bytná, abychom jí pomohli. Stalo se, sletla z nás těžká povinnost, neboť i my se radujeme. Vždyť je tak už kmá. Jejte šedina. Ale hlavu z hůru, už je to pryč. Amen, pravím vám, měla nejvyšší čas.
se taky uklidňuje. To víte, Jirku, to není žádná maličkost. To nedá se takhle uvedet na chvíli nebo šikrát. To nic, nic. Však ještě dokážu celému světu, co ve mně dřívá zil, rozpátá mě tomu koštrádry, rynu do dějin. Vy jste takový dobrák. Jaký pak dobrák, to mi říká každý. Jsem pouhý lidumil amatér, něco jako býval svatý Václav nebo doktor Švajcer. To je vše? To je ten zakletý princ? Přijmu ho ve své rezidenci, vejde jinoch, zkuší a zeleným kloboukem, aby přijel mé přátelské pohrenání do toho. No. Je to vdovec, ale je moc hoden. Je mu 50. Nechala jsem se na něj tajně informovat. A všichni, dokonce i grafolog, oni říkají, je to nejlepší. To nejlepší. Je skotská a šila. Dneska večer přijde na večeři. Skotská a šilha. Jen aby to nebyl bratranec. I přesto, přeze všechno se mohu radovat úplně. Svatuška počítá, že jim půjdete za svědka než. Než mu světem lásky, paní. La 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 la. To budete. Teď to jsou dvě učiněné hrdličky. Než mu světkem čistého vztahu věčných dvou. A jak jim to spolu dojemně sluší, když dolů. Protože nebyla ochuzena ta, která ochuzení nezasluhovala. Až na ten byt, to je ten celý osudný problém. Ale jaký byt? No, řekněte sám, manželé někde musí spolu bydlet. Musí mít aspoň jeden svůj vlastní pokoj, který je moc nestál a kde by se mohli tak říkajíc vydovádět, mít se rád. A já jsem hned říkala, pán Burke, takový dobrák, co má svatavu tak rád a přeje jí a vodí se na ní dívat i svoje kamarády, ten to jistě pochopí, ten to pochopí nejvíc z nás. Ten ví, co je to oběť. Ten to moc dobře ví. Tak děkujeme moc krát, kamarádi už jsou zapletávů zbytečný. A Činči už netajte. Maminko. Jo, a Zek povídal, že vám ty vaše věci sám uveze. Je moc hodný. Ještě okny dopadaly paprsky slunce do kůlavy, již jedovatý sen přitváral do hradu na červený koní. Co se děje? Zdí, 20 let jsem mezi vám žil. I 20 let jsem parizejským platil. Osamělého člověka prvé, člověka, bytost s hlavou, srdcem, dvěma rukama, dvěma oči. Která přišla jednou na svět. Zdi, volejte, bim, bam, bim. Na tvoje dny ten pochybné štěstí. Bože. Jak je ta holka? Šedina. A blbá. Ale mazaná. A já jí to přál. Za obětavost. Draďa. A za to
druhý dýchá. Ne, starý nemocný člověk je zřetelnější než nějaké dítě. Chladně jste vytáhli dýku a ze zaloubky vrazili starci. Sem do tohoto křadoucího srdce Jeremy a víte, komu jste tam vrazili? Jestli víte, tak zařte, zajďte hlouběji. Vrahové svatého Václava, berete mi vše mizerové. Děvčátko se
stříbrným košíčkem, co to říkáte? Kdo by si nespíval, když dívčina vysoko třímá proto nejkrásnější? Nejzářivější svatební závod. To je krev z maminčiny svatební hostiny. Stříc Pepa se tam tehdy popral. Mezi mrtvými byl i můj tatínek. I co? Na svatbě má být veselo. Ať se všichni radují, když hází ty ptáčkové, když kojka máňa tam vzal do špekulska. I ti vrabci, dlouhní to nezvedové našich parků, celý obeřený svět stázal. Teď každý má právo na štěstí. Každý na tomto světě, hubičku, hubičku, pan. Já jsem, pane Furtě, tak šťastná. A já? Ty štěstí, to je to nejlepší, to nejkrásnější, jen pro něj žijeme, jen z něho se radujeme. Díky, pane Burke, díky, jste tak dobrý. Poznala jsem ho u kolotoče, srozil boxerskou rukavicí panáka, až to zařinčelo. To musí být hodný chlapec, silný a poctivý, posaďte se. Nemohla jsem dýchat, když se na mě podíval. Projel mnou mráz, když otevřel ústa. Byl takový odhodlaný. Zdálo se mně, že mě snad též chce srazit k zemi. Ale pak mě oslovil. Joj, pane Burke, to je šuhaj. To je jezdec. Je svůj, mužný, inteligentní, chlupatý, drsný, něžný a dobrý. Pane Kurte, já ho sním. Řekněte, mohla jsem potkat lepšího člověka. Bůh suď? Já mu věřím. Já mu tolik věřím. Ale kde si nejsi jistý? Nastupně víra. Ale já jsem si jistá. O, já si jistá jsem. Jistá, jistá jsem. Jenže člověk by pro víru dával, vraždil. Po hlavě bych pro něho do kanálu skočila. Jenže muži jsou nestálí s vandavou. Chtějí novou krásu. Touží stále po nových chvílách. Protože žlázy jsou všemocné. A podivné, nepostižitelné je uspořádání lidského nitra. Holčíka. A slepá láska dívky na to vždycky doplatí. Jelikož, co je to člověk? Je to nebohý, domýšlivý tvor, podléhající legendám a mýtům a dá se tak snadno poštvat a napálit, ne ještě nikomu malička. Na světě nikomu. Ach, pane Burke, proč jsem tak ošklivá? Proč jsem tak nešťastná a opuštěná? Co jsem komu udělala, že jsem tak černá, řekněte? Já za to přeci nemůžu. No, vy jistě ne, malička. Zvíš spíš asi rodiče a příroda. Ale copak? Panický pláč, směs vody, soli a štěpe. Tajné úmysly člověka jsou temné. A jednoho teplého večera bude se blížit ten zločinec tajemný číhavě s nožem. Ale s kyselinou. A rozpustí vás zinkové kádi bez jediné stopy, jako sen, jako dech. Zdanete se novinovým výstřižkem. Svět je zvrácených činů plný. Například divadlo, televize, kino. Vyhnout se propastím, nekoupat se s ním na osamotných místech. Ale jaké je to potom ovšem manželství? A kopněte ho a vykašlete se na takovou svini. Bude lepší, a mě pro mě, abyste zůstala svobodná. Slyšíte, malička svobodná? Co je malička? Já jdu ty klády.
hádám a ona si tu spí. Bože, čemu je pak ta osvěta? Asi omdlela. A nebo se chudák ze žalu opila. Opila. A čistič skvrn obsahuje jedovaté páry. Jed! Pane Bože, jed je skvrn! To jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Za to je šibenice. Za to se kod vysí. Stáz, zas mi to provedla. Dětko, teď já jsem ti ten přál. Jak je to bylo možné? Celý život jsem chodil jenom na procházky. Nikdy jsem se nepral, nikdy jsem nikoho neuhodil. A teď to mi uvěří, že jsem ji záměrně neotrávil prudce jenom a tom žíravinou. Kam s tebou, proklatá nevěsto? Kam s tebou? Kam s tebou? Do kufru. Do kufru. Do kufru. Do kufru ne. Do kufru ne. Dosti je. Do vodu, vodu. Na chodbu! Ještě čas! Ještě čas! Teď já jsem na všechno tak sám. Jak to možné? Já jsem chtěl snít. Chtěl jsem vonět ke květinkám. Chtěl jsem žít daleko od motorismu svůj stříl řídit podzim. A zatím je, jste mě doběhli. To je za mě, to je za všechno. Jako praktikant bych si nikdy nepomyslel, že přijde ten okamžik. Volno, stůj tam, nemám čas. Kdo já? Já. Kdo? Já. To by mohl říct každý. Prosím. A hovno, jsem mi poznal po hlase. Hned, paní Mitná, hned. Bože můj, já jsem na všechno sám, hej, nemám ani ženu. Svatavo, svatavo, co tam děláš? Pane Bože, i hned otevřete. Co?
kuchyni? Co? Papání bytná. Co by svatala dělala ve skříni? Já se ptám, paní bytná. Co by svatala dělala ve skříni? Já se vás ptám, zlaté ruce, co by svatala dělala ve skříni? Nikdy jste neviděla nůž? Buďte ráda, že je ve dveřích, a ne ve vás za to. No, čupněte, odevřít, nemám čas. Ve skříni. Babo podezírá, to by rozumný člověk dělal ve skříni. He, všechno je lež a sen. I policie je sen. Bože, co mám v sobě asi lidu krve, mozek krve, stejně. Ve skříni, daj nám ve skříni, daj klednu a bude to. Ale vlastně, jak právě mě podezřívá, jaký právě mě podezříváte, paní bytná? Nestačí, že tě chcete vyhodit, vyhodit mi ve skrysi. Co tu chceš, plnečku byt paní? Já nejsem plneček, já jsem tí. Zapomněl jsem si tu knihu. No, tak si vezmíte krám a zmys. Nemám čas, na to čekáš. Mys. Tož já jsem si to rozmyslel. Já sličnu svatá bukci a já do toho praším. Co? Ty fantasto, ty oprvej smilku, ty káčky duhle zlé kude, vramyšlené. Přišla mě provokovat, ale já to s tebe vyblátím, nikoři vidlí hudlo. Tichý, co děláte? Vy jste se zbláznil. Dýcháte? Asi nevíte. Tichý. Já to nerozumím. Spiknutí, nic než spiknutí. Teď jsem já vždycky seděl ve škole jenom v první lavici. Nikdy jsem neměl Vojku z mrávu. Vždycky jsem poslouchal své hodné a snaživé rodiče. A ještě jsem neměl ani jednu ženskou. Já tomu nerozumím. Na Vánoce jsem strojil a sbíral brouky a motýly a všechno. Žiž, budeš to skříje. Jestli to bude. Tichý. Šest půhových kuliček jsem měl. Děláme zatáčku. Tichý. Do skříně. Tichý. Tak mám taky
taky nahoře u průdy. Jeden výtisk. Tuším, že Sládku řekl. A taky Macbeta a Richarda třetího. A všechno, všechno. To zás. To jsem já. Elžběta šistá. Celý 20 let svým labrodina. To tu chceš. Co tu pořád chce. To jsem já, starost. Nech už mi nějaký buch. Vápné ruce. Já vím, jste dobrá. No, a ten pán Stichický? Odešel. Bože mu, kudy? No skříni, kudy mi jde přece. Svata snad nějak nešla ven nebo co? Aby jí tam něco nepřejelo. No, ještě nikdy nebyla tak šťastná, no. Já jen, že každou chvíli přijde ten pán Václav na večeři. Jo. Víte, on moje dcera, moje krev, moje maso. Já vím. Pane Burke, řekněte, co jsem komu udělala? Paní Bytná, ještě pést ty vaše buchty, teď jsou jich plná kufrata. Ženské postávají před ní. Bez vedání!
si asi povídají vrabci. Aj. No pojo, jsou tam a nehýbají se. Za pár vteřin se to si semlelo. Ale co se semlelo? Co se semlelo? Musí také lehnout do postele. Do postele, lehnout do postele. Lékař mi nařídil klid. Ale co pak je tohle nějaký klid? Budu je muset zakopat. Jo, budu je muset zakopat. A nebo prchnu oknem, prchnu oknem a zabiju se zde. Nic, já bych jsem teď šel, zvonek krize měl vzduch a uční bublinek. Všechno je tady ta fyzika, vzduch je fyzika, 75% kyslíku, nebo vlastně toho dusíku, jak to tam bylo, a 25% kyslíku a 1% zvláštních vlivů. Za chvíli bylo mít veře policie, uniformní modré, knoflíky veské. Typický zamilovaný blázen, který toto všechno způsobil. Vrát! Lidé jsou nesnesitelně vytrvali. No dobrá. Kdo chce kam? Pomoc mému tam. Jak by to šíla bez jedna. Žihani, stará paní není doma. Ale teď jsem šel Minčko s chytící. A tam raději ne. To je můj pokoj a chci mít klid. Já nejsem vybíravý. Já vybíravý nejsem, já jdu na večeři, víte. To je možné, ale u mě večeři nedostanete. A nevadí vám, že si tady Robert sedu, že tu na ně počkám, že ne? Aspoň si, Robert, popovídám. Ale ne, já nemám čas, já mám těžkou práci, tady. No, času je hod na všecko málo, víte? Utíká to. No. Ale nevadí, že si teďka, Robert, popovídám, já jsem celý ušlej. Ono. Jsme se tady za ten měsíc nadřili, to vám řeknu, po práci i mango a drhl, to má toho potom jeden nos. Ale podlahu tady koukám nedodělali, že ne? Oni vás o to čekali totiž až zítra. To by vám taky pomohli zbalit ty vaše věci. Budete si brát všechno, že jo? Já vám to odvezu, kam budete chtít. Za jeden den to všechno zmátne. No to je možný, jo. Já jsem totiž hente, žení od svatavy. Víte, mě se nemusíte bát, já už jsem tu skoro jako doma. Jo. No víte, když přijde čas, rodina hod musí být pohromadě. To se nedá nic dělat, to musí každý pochopit. Od smrti nebožší ženy se vám to flikovat všelijak. Hlinčkoc po dlouhé době zase jistíš u vám. Nějaký to pohlazení a oheň v kamenech. Hlavní je, když je žíně hodná. To pak všecko jde a je spokojenost ne. Dívám divný, je tady takový ticho? Je? No, a čak je tu takový ticho? Já jsem si myslel. No nic! To je soumrak! Soumrak. Kam odišli, neříkali. Ne. Nevadí. Však si aspoň popovídáme. S časem je to špatný, že? Utíká a utíká. Horát mi mate, že tu nejsou. Já totiž nesu tchýni paličku na maso, víte? No budou večeři řízky, ne?
No já... Podívejte, že nelží. Podívejte. Já vám to všechno věřím. Ale však oni přijdou, ne? No u sousedujíc tam nejsou. No a u řezníka taky ne. A co stála ta balička? 18,20 i s násadkou. Je to bezvadná věc, taková vám praktická. Ale jeli. Pivo by náhodou nebylo. Ne, jenom pochty. No, řeknu vám, žádná kyně nedělala takový kyprý, dobrý buchty s cukrovou kurčičkou. Jako moje maminka. Bez ksíní, jdete do hospodě, mají desítku, pane. Ale přece nebudete běhat pro desítku až buchy kam. No. Ona mladá, až přijde, tak skočí. Já na vás koukám, vy už asi na ženský nejste dětu, co? Kolik vám je vůbec let? No. Kouříte? Ale ne, já kouření nesnáším, pane. To já zase jo. Já vykouřím i 49, věříte? A já věřit se musí, pane, ale o to je člověk vědec. Ach, boj. Já jsem unaven. Jste takový vědec, tak mi řekněte. Kdy bude například konec světa, he? Ne, nebo... To jsou to ty dnesky takový ty. Vy jste na chytře. Já vám něco řeknu. Já tyhle ty věce moc dobře znám. Oni to pak krásně se píšou. A stejně tomu nikdo nerozumí, víte? To je tak, pane. Václav! To je tak, pane Václav. A to je přesný nebo příjmení? Přesný příjmení. Ty chcem spenčit. Vážte, Václav. Z Chocka. No? Mám hlavním městě na Chocku. Bratrance. Chocky už hovoří zcela plíně. Ty chcel jsem na světě host. Bezvalý host. Odnání lidí. Ale plín. No. Však to nějak dopadne. Si nemyslete, tady taky sedím, jak na trni. No jak na trni, no. No a houby letos nerostou, co? Ani nevím, ale je pravda, tuhle jsem přines. Tabak je kuliše. Cvrliky. Ale nic, utíká to. A co podělá kozina? A sázíte taky sportku? To víte, to je běda. Onehdá mě uniklo jenom ohleda z tvrdé budaní. Já nevím, ale ještě mi bouda. Vášo, neče, pověsíme ten růžový intimní růst. No, a místo skříně dáme dál. Ve skříně tam není živá duše. Já vím, mě taky nic neuteče. Ale poslyšte, viděl jsem, jak jsem šel před chvílí chlap z Chytici. Není v tom náhodou nějaký veselý šelmouství? No, aby dvě báby sakramentský Vaška Vaškovic vypékli. No, nevadí, že používám humor, ne? A ne, já jsem unaven. Ještě říká, místo ty postele dáme malou vanu. A na ní v televizor. Co na mě tak koukáte? Člověk musí mít někoho, ke komu by přilnul, ne? Víte, jaký já měl smutný život? Víte, co to děvčí pro mě znamená? Po svatbě ji budu na rukou nosit. Takovýhle pugety růží jí koupit. A perníkový srdce jí koupit. A dudy jí koupit. A kopu vajec si koupím, a televizor, a auto jí koupím, a kožený kabát jí koupím. A z tohohle tady vlastnoručně udělám ráj, elektriku tuhle vysekáme, dveři domalujeme. Od
podlahu vytrháme, parkety položíme. No, všecko starý vyházíme. Kdo jde? Zahřívku na strop přibijeme. Kovrát, ten bude po testí ke zdi. Všecko tady rozmlátím na simpr campr, jestli mě zradíla. Křivýho slova se mi nikdy neřekl. Ještě by pouda, seš můj kamzik. Kamzik. Tak. Pozvali mě na večeři, nebo je pozvali? Ale nechte to, pane Vašku. Víte co, děku, seberte se a běžte se podívat v sousedovic, jestli tam není ten chlapský pizdor. Pane Vašku, já vám povídám, proč to se všechno tahá? Ty všechno je marný! Jak to, že marný? Teplý jídlo, ty starý, žádněte s ním. Ale já je tady někde našel. Jestli já je tady někde načal, já je někde... Jau! Tam se mě to kouzl! Děrku jeden! Tam ten nešpíš, Paťku! Tam ne, a bude ti trošku dožát šaní! Já je načapám! Já je tady... Jo! Co děláš, vole? Já mám bezstřílný lak. Já jsem ho tam dal, abych ty dveře ještě jednou přetřil. Já ti dám přečil! Svatuš! Svatuš! Ty jsi Venu zradila! Co si bez tebe poštu? Já třeba nic, nic takové nechtěli, já už nemůžu jít. Já mám jenom 4 tatíků důchodů. Proč je život takovej, proč pořád je tedy to číhá? Proč člověk musí jít takovej těžkej křík? Babičko, tatínku, vy jste mi to doříkali. Teda se dívám, kdo mi nerozumí, pořád se mi někdo vyspívá. Teď já mám na tom světě jenom tyhle ušklý buchty pod živu. On běž a vidím 12. Teď mrkvoj, víte, co je mrkvoj, mrkvoj! Teď mrkvoj, za 5 vteřin. Je to všechno hrozné, ale není to nudné. Není to nudné, není. Okolo mě jsou vládci a vynálezci, ale nepuší, jaké je tohle penzijní doupě. Kýla a radikální změna života. Župy, župy. Není župy. Policie. Nečekno být mucha. Dřív bylo všechno snažší. Časy se mění jako počasí. A člověk si volit nemůže vybrat epochu, ve které žije. Kéž by byla okolo mě Afrika, pravěká jeskyně. Ani domeditovat mě nevíte. Ani doříkat svůj vlastní nekrolog. Ne, ten si možný. Hádáš o tisky. Tak ti nedostali živé, padaš pustí. Jen si božte, až se probijete dovnitř, nenajdete zde živých. Slyším vrabce, tolik vrabců v korunách stromů. Podivné odpoledne, podivné odpoledne, bezvýznamného, ztroskotaného stvoření. Podivné rámy, rámy osudu, je takový blbý předmět. Tichý, jedniště. Poštovní doručovatel. Já vím, mistře. Nesl důchod. Člověk pobírá jakýsi důchod a dýchá směs plynu. Krásný pokojík. Co to povídáte, tichý? A děvičko, pozdravíčko. Proklaté železo. Já jsem Lazar. Tichý. Tam se nahlížejte.
Já nechci zdržovat. Holko, jsem klíč, ale ne patentní. Velký odveří. A matruně, bohužitíčku. Dej jich zjídla perdata. Matuš, prosím. Mně není pomoci. No ano, všem. Není pomoci. Co děláš, blbče? To je hovězí polivka. Já vím, mistře, já ničemu nerozumím. Kdo pak to tady tak strašně nadává? Jsi ráno umírá, všechno proklíná. Ty se neznáme, já jsem tichý. Svatuši, něco říkáš? Havrani krákají nad bitevním polem. Do prdele. Úkol se povalují mrtví v krvi. Mnulý! Je tam! Cítím ho! Je plný! Tak? Mamičko, slyšíš? Kohoutek zakotrhal. Je ráno, je bílý den. No svatuš! Je! Dobrý den, my se známe, já jsem tichý. Nechte nás laskavé o samotě, jo! Je zamčeno. Není klíč a já mám listek do biografu. Aha, a co já s tím? Uá, to jsem se prospala. A co? Já se bojím. Dobrý den, já jsem tichý, není klíč. Bože můj. Protože já bych odešel. Co takhle za boha? Pro boha. Děti, děti, mějte se rádi. Klíč. Přísahám vám, pane Vášo, že si čistila svatební závoj. No. Kdyby byl paklič, je čestné použít paklič. Čeho jsme se to pro boha dočkali? No. Ještě dopoledne jsme to tady všechno drhli. Já. Mně se tam děje. Pane Burke, vy nemůžete vstát. Ale vlezte mi na hry. Husu na neděli. No. Podlejbal jsem jí a říkal jsem si, kdo si noc pene vrycha. Děti, děti. A kdo má teda ten klíč? Není klíč, není. Vyhrávku. Bože, bože, já ti dám vyrazit. Ty jsi jaký hokej, jsem na tady panu odud. A ty taky děpo. Děti, děti, hlavně, ať se mě rozvědí nic sous. O, v létě pojedeme k nám na Babylon. Tam je to nejlepší koupání. Ale já nechci jezero, nechci propad, chci odsud pryč. Já taky ne. Pro smilování Boží, v zájmu humanity. Já ti dám humanitu, já ti dám humanitu, ty tady humanitu, ty ne. Zase spolu ty střílí, líbali jste se? Držel jsi za ruce? Kde všude jsi držel? Kde všude tě držel? Děky, děky! Měj to se rád! Zinkový kádě rozpustím! Já nevím, já jsem panic. Čestný slovo, já už to nevydržím. Já chci načnit, já chci nádobu. Žádám svý lidský právo. Už jsi mě žádný, už tu ticho! Jestli to dle uslyšej zkouzeti, vždycky jsme byli takový dobří, poctiví. Ty buro jedna pitomá, tohle byla tvoje první a poslední příležitost. Kde je klíč, vy jste ho schoval? Kde je klíč? No, schoval se. Káčo pitomá, dovol. Bohu by si měla, no? Já nemám. Já nemám klíč. Nemám, pane Vašku. Nemám. Zra. Nepřipustím hapu. Ne, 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 vy vrahové. Koukej, k čemu povede. Vidíš to? No, jo, vidíš. Vrahuj mý lásk. Věnu vám, věnu maminko. No, a teď odchází. Přece nejsem primitiv. Vždyť já nejsem primitiv. Ticho, nebrahe, vydržel. Vydržel. Aha.
vás. Nedívejte se na mě. Já nejsem takový. Všechno se dobře. Všechno bude dobré. Všechno mám. Jen odtud pryč. Tichý. Potřebuju chirurga. Ano, vše mistře. Teďku je telefon. Portréty jsou mé, tichý. A kufr. Ovšem, mistře. Ovšem. Jen pryč. Jen odtud pryč. Já chystám večeři. Slepici jsem oškubala. Jo. Tolik jsem se z toho vašeho štěstí děti radovala. Jít, Hančí, člověk musí žít. Děcko bude dobrý. Skočíš pro pivo a dáme se do toho. Já to taky říkám. Na světě jsme jenom jednou. Ještě, že na plotě zbyla ta kuzená polívka. Zlatý ruce, maminko. Zlatý ruce. Tak se všechno spraví. Dveři se spraví, podlaha se spraví, všechno se spraví. Jeste, děti, jeste, a na nic nemyslej. Chudá pan Bůrke. Jo, Bůrke. Ten, jestli něco spol, tak já jsem papež. Ten ty jsem mu jednoduše šik. Ale až jednou jest. Hlavně se mějte děti rádi. Kdyby to viděl nebožtík tatínek, jakou ten by měl radost, lidi zlatí. Ráj, jestli odišli. No, aby je jednou nenapadlo, to tady pěkně vykrál, když mají ten kříž. Ale já jim ukážu z boku.